Při prodeji nemovitosti mi perfektně funguje Facebook reklama. Facebook reklamu využívám pro prodej už od roku 2014 a od té doby jsem do placené reklamy investoval víc než 380 tisíc korun, takže dobře vím, co funguje a co naopak nefunguje. Možná si říkáte, že v dnešní době stačí dát přece inzerát na bezrealitky nebo sreality a někdo se ozve. No, možná máte pravdu, ale díky placené reklamě na Facebooku dokážete zacílit i na lidi, kteří běžně na realitní servery nechodí. Jsou to ty realitní investoři, kteří mají peníze, mají kapitál, chtějí koupit nemovitosti, ale nesedí každý den na sralitách a na bezralice. A takový lidi můžete zasáhnout a ukázat jim vaši nemovitost. Opravdu, placená Facebook reklama pro prodej nemovitosti funguje. Moje jméno je Martin Tesárek a prodej nemovitosti se věnuju už od roku 2010. Pokud chcete prodat vaši nemovitost za co nejvíc peněz a chcete, aby prodej byl efektivní, zavolejte mi. Moje číslo je 776 252 777.